Take a moment for yourself. Get close with the lights down low. You and I and no one else. I get the feeling that I wanna explode. Baby, you grab my attention. Tension, burning fever. Take me to another dimension tonight. Jasnou vítězkou dnešního úvodního závodu se stala Kristýna Vítková Yamaha Čepelák Racing Team, startovní číslo 10. Já jsem Aneta Čepeláková, je mi 13 let, jezdím na Yamaze 125 se startovním číslem 26 a letos se účastním mistrovství republiky ve třídě žen pardubického SMS. Ahoj, jmenuji se Dušan Drdaj, v letošní sezóně jezdím na Yamaze 250. Je mi 21 let a účastním se závodu Mezinárodní mistrovství České republiky seniorů, juniorů a německé ADAC. Ahoj, jmenuji se Kristýna Vítková, je mi 22 let, jezdím na Yamaze 250 se startovním číslem 10 a letos se účastním českého a německého mistráku. Fanfáru pro nejrychlejší závodníci a tím je Kristýna Vítková, Yamaha Čepelák Racing Team.